Vypadá to, jako by si zima dala zimní spánek. Je začátek ledna. Teploty se drží nad nulou a příroda blázní. Tady to počasí má být v půlce března. Jo, kdy teda začíná stoupat ta míza do těch dřevin, nasazují pupeny, nasazují květy. Problém by byl, kdyby teďko za počátkem ledna kvetly třeba slivoně nebo jabloně, ale tak daleko nejsme. Já myslím, že ta zima přijde. Dočkáme se jí. Atypicky teplá zima může přilákat ptactvo, které odlétlo před chladem. Problém může nastat, že nenajdou pro sebe potravu. Tyhle ty vysoké teploty mají vliv na určité živočichy v přírodě, a to tak, že jim teda navozují to stádium toho probouzení po té hibernaci. Když zasvítí sluníčko, tak když je venku 10 stupňů, tak dejme tomu na sluníčku klidně může být 25. A týká se to teda hlavně hmyzu. A když potom v noci to klesne k nule, anebo pod nulu, může být klidně z hodiny na hodinu minus 5, tak tam se teda může stát, že by teda ten živočich umrznul. Jarní charakter zimy není pro Prahu ničím výjimečný. Podobné teploty panovaly i před několika lety. Je to rok 2007, dále rok 2005 a také rok 1999. To v tomto období nejvyšší odpolední teploty stoupaly i k 14 stupňům Celsia a právě z toho roku 1999 nyní překonáváme některé teplotní rekordy. Podle meteorologů výraznější ochlazení přijde po 15. lednu. Denní teploty se budou pohybovat kolem bodu mrazu. Michaela Široká, televize Metropol.